Ahoj všichni, já jsem Septim a jsme u mise číslo 13, což je Hand of Madness. Mám takový dojem. Probojovali jsme se minulou misu v Infester do laboratoří a probojáváme se čím dál dál a dál a dál a dál. A teď jsme v těch laboratořích a budeme se podíváme, jakým hybridům budeme čelit. Vypadá to, že dostaneme ultralisky. Mám takový den. Takže se pomalu dostáváme už do toho lejtu. Kaš, ukaš. Jo, super. Tak jo, jdem po nich. No, to je on, to je on. Kerrigan, this lab houses the culmination of Narud's research, the hybrid. They are the ultimate weapon of the final war. Hybrid are waking up. Jak vykulila oči. Budeme zabít hybrida. Ale chvíli s tím počkáme, máme ještě čas. A jdeme s Kerriganovou do války. No, se nečertí. Kerriganová je odolnější trošku. Pohodička. Co pak máme tady? Cipek, který... Hele, hybrid. Nebo půjdem zničit. Pojďte. Jdeme zničit. Stavíme si další pracovníčky. Rozšíříme creepeček. Stavíme tady ještě radši dva spajny, když nebudeme doma, aby nás nic nepřekvapilo. Achievementy myslím zničit command centry a zničit tady tři ty hybridy, takhle. Co jsou, když jsou za tímto. Když jsou zatím ještě v tom váčku schovaní. A docela hryže. You are not welcome here, Kerrigan. No room. My queen, hybrid psionic signatures are appearing across the laboratory. Stejme si. Evolution chamber a postavíme si na mutalisky. Nebo už můžeme, no, zatím musíme jít teď tady nahoru a zničit tady toho parchanta do 2 minut. Můžeme tady zatím tady toto. Tak, takhle se mně to líbí. Oh, bylo překvápko trochu. The hybrid must be destroyed. Jo, furt. Kluku. I am the
Tady na to potřebujeme další bindingy. Tak, pojďte k sobě, já vás takhle zvednu, tebe zabiju. A nám tam bindingy. To jsem nemusel, ne, nebo ty? No stejně bouchl, ty vole. Tady máme další expíčka. Musíme jim zničit pracovníky. Tak. Hele, už máme jenom minutu. Potřebujeme, vyrobíme. Už máme jenom. Tak až se vyrobí, tak jdem po něm, no neboj. Ty kasárny mě tady štvou, jak furt vyrábějou jednotky. No a jdem na něj. Nebudeme se s ním párat. Běžte. Ty pojď taky. What is it this time? We adapt. Make your peace. Ty máme snad asi jenom 10 sekund. Jsme to stihli tak tak. Za tolik času jsme neměli, to vypadá. One less hybrid. The swarm now controls the section of the lab. Doničíme to tady, tady vypadá, že budeme mít expičku. Postavíme si na rouče a na hydralisky. A dáme si na ně upgrade. Tady rozšíříme creepeček. Oh, hejzle. On se probral. Ježíšku, ne křížku. Stavíme si tady tu expičku. Se bude hodit. Zničíme tady všechny baráčky. Stojíme hydry. A zerlingy. A když jsme to vyčistili, půjdeme. Tady je, wow. Radši. A kdyby náhodou. Můžeme se podívat, co máme za překvapení tady na vrchu. Půjdeme s Kerrigenovou napřed, ať neschytávají vojáci zbytečný škody. Cena Kerrigenová se hýluje mnohem rychleji. Ten hybrid je tady na vrchu? A co je tady? Hele, další základna, super, úžasný. Postavíme si další to, expo, tady postavíme pracovníky. To se nám vylepšuje, super.
Ten tam jde. Speak. Ten tam jde stavit expu. To budeme mít 3, to už se dá. To už je přijatelné. Your queen is under attack. You must destroy the hybrid before their power kills you. You're in my way. No time like the present. Tady moje ultralisko. Fakt, jo. The swarm conquers all. Feel the wrath of the brutalist is mine. Nebyl to... Retribution. Ty brutalisk, dostaneš brutální liskanec, kámo. Dáme si na gaz. A pošleme jednou pracovníka tady sem. Tak, tady postavíme ještě jednou. A tady postavíme pracovníčky. Máme zničit tady toho hybrida. A já myslím, že už budeme moct pomaličku klídeček. Pomaličko v klidečku budeme moct. Teda on se takhle roztrojí, dělá si prdel. Stojíme hydry. Tady nám jdou pracovníci. Když pošlem 3 sem. Tak máme 13. Jedním postavíme tady další večerku. Postavíme tady další, postavíme si víc těch. Víc hyder. Na ten stříl daleko hajzu. Feel the wrath of the swarm. I sense your fear. It is time. No, no. Zas tak na mě šít nemusíte. You cannot fight the inevitable. Death awaits you. Speak. This world is mine. Mineral field depleted. We adapt. No, jdeme po nich. Zase budeme. What is it this time? We can see. Co budeme otálet? Stojíme nějaký rouče. A nemáme populaci. S těmi populaci. Tady je hydralisk. Půjdeme osvobodit hydraliska. Sakra. Speak. Both brutalists have
No, máme oba dva brutalisky. Přišli nám rouči. A půjdeme zničit tady. Půjdeme zničit ostatní hybridy. Morphing hydralisks or mutalisks will allow us to destroy the enemy's flyers. Ani vylepšovat nemusíme, ale i tak na to kliknu. Přece jenom, proč ne? Uděláme mutalisky. Ať nám ubíde trošku gasík. Potřebné DPS máme, tak půjdeme zničit tady toho. Úkol je zničit tři tady ty schránky, tak to je naprosto v pohodě, protože... Krignova, chcu tě. No. Ti koušou trošku plošně. Trošku. Nemoc. Jenom tak přiměřeně. Stejme další hydralisky, protože oni mají velký dostřel, ale musíme rozšířit creep, protože hydralisk bez creepu chodí kurevsky pomalu. No ne. Udělej tady banelingy, který ignoval. Tady to můžeš zvednout takhle. Úžasné, úžasné. Tak. A který to? A teď už by se nám, teď už bychom dostali achieve. Použijeme na něho všechny spely a ty hydry a mutalisci to rozkoušou. Tak, tady. Stavíme si navíc zerlingy, můžeme kliknout upgrade. Tak a úplně to tady rozstřílíme. Nic jsme nevynechali, ne? Tady na vrchu akorát. Tady je. Jo, tady je achievement zbořit všechny ty. Zbořit všechny ty... základny. Takže... tady předtím, než skočíte tady na ty dva, tak... není špatný vlítnout na tu... na ten orbital command tady na vrchu. Tím získáme všechny achievementy. Tady uděláme další hydry, když to už asi není potřeba. Půjdeme tady. Akorát je mi divný, že ono je to asi tak zjednodušený, že se nemusí injektovat za kvínky, že on ta základná sama o sobě udělá hodně těch larev, tak je to takový zjednodušený trošku. Tak, zničíme tady. Naruto neprobudil, to jsem udělal, jo?
Tak. A všechno jsme to splnili. Všechny achievementy a tak. Jo, tak to máme. Teď půjdeme za Narudem ještě hloubš do podsvětí, do Tal'darinského podsvětí. Jo, tady achievement zničit dvě ty command centra, to jsme udělali, a zničit tři ty jejich kuličky, v kterých jsou, to jsme taky udělali. Sice až u těch posledních, ale nevadí, ono to jde stínout v pohodě. Tak jo, tak to máme všechno. Splnili jsme misi Hand of Darkness, což je mise číslo 13, mám takový den. Takže se uvidíme u další. Tak jo, ahoj, mějte se krásně, díky za léky, za odběry a bylo mi potěšením.